Děkuji tady z hor severního Nepálu dárcům, kteří přispěli na SOS Nepál. Nepál je samozřejmě země, kterou každý skoro doma zná a spoustu lidí k ní má vztah, jako ke krásné zemi, ale i takovou zemi čas od času postihne nějaké neštěstí, jako bylo zemětřesení na jaře 2015. A kdyby nebylo těch tisíců dárců, kteří přispěli na sbírku SOS Nepál, tak bychom tady nikdy nemohli udělat tolik práce, kolik jsme udělali. V těch prvních měsících jsme pomáhali s tou základní humanitární pomocí, to znamená střecha nad hlavou, jídlo, základní potřeby, pak s blížící se zimou skoro 50 tisíc lidí dostalo teplé oblečení, deky, spacáky, zvláštní pozornost byla věnována dětem a ženám. Dohromady to bylo 100 tisíc lidí, kteří díky pomoci a darům především českých občanů vlastně dostali to, co potřebovali, a pomohlo jim to překonat to první nejtěžší období. Dnes tady pokračujeme se složitějšími projekty, jako je obnova horských stezek, podpora obnovy domů, živností, ale SOS Nepál, tak jako vždycky nakonec veřejná sbírka, pro nás byla základ toho, že jsme jako jedna z prvních organizací se dostali do těch nejpostiženějších horských částí Nepálu a mohli tady pomoct. Žádný jiný podobný tak malý stát nepřispěl tak moc pomoci této velmi chudé a velmi vlastně náročné zemi po tak velkém zemětřesení. Takže vám moc děkuju, má to smysl a prosím, nezapomínejte na nás ani do příště. Naschledanou.